Tak dnešní utkání Uhelný sklady je velice nepříjemný soupeř pro nás. Většinou u nich ty body ztrácíme velmi snadno, doma se nám na ně daří, což jsme dneska potvrdili, i když řekněme to počasí bylo v začátku velmi těžký, velký vítr, musíme se s tím trochu vyrovnat a řekněme po nějakých 20 minutách, kdy jsme si na to zvykali, tak jsme se dostali do hry, dali dva góly a ten zápas se víceméně rozhodl tímhletím, protože oni dopředu snad nevystřelili na bránu, což pokud nevystřelejí, tak nemůžou dát góla. Navíc Karel Diviš má formu, že jo, 4-0 v řadě, takže i to, co by na něj šlo, by chytil. A když se na to podíváme dopředu, tak určitě jsme rádi za velmi zvládnutý úvod, ale teďka přijdou, řekněme, 4 zápasy ve 14 dnech a tam se to bude lámat. Pokud to zvládneme, tak si myslím, že budeme moc myslet na to, bojovat o první místo, ale pokud ne, tak ten začátek dobrý, který jsme teď zvládli, bude zase ztracený, takže musíme se zaměřit na druhou půlku sezóny a zvládnout to. Tak utkání jsme dneska zvládli vítězně i v tom nejčase, který dneska byl, protože ten vítr hodně komplikoval nějakou kombinaci a vůbec ovlivnil celou tu hru. První půli jsme dali dvě branky, mohli jsme přidat i nějaký další, tam jsme až na pár drobností hráli to, co jsme si řekli na začátku. Tlačili jsme se hodně dopředu, nepustili jsme soupeře prakticky do žádné šance a sami jsme se nějaký vytvářeli. Lukáš Rabák tam ještě trefil pěkně tyčku a i další šance jsme tam měli. V poločas jsme tu hráče navádali k tomu, že 2-0 je takový ošidný výsledek a bychom posvěhali ze zádu a přidali nejlépe ještě další branky. Bohužel tu druhou půli, to je takový zklamání pro mě, protože jsme nehráli dobře, nedostali jsme se do hry pořádně a asi jsme soupeři také ničeho nepustili, ale místo aby jsme si ten zápas trochu užili a dali nějaké další branky třeba a vyhráli i vyšším rozdílem a hlavně kusy si zahráli, tak tam bylo strašně zkažených přihrávek a ten zápas byl takový kopání nahoru dolů a nebylo to nic hezkýho a bylo to spíš o tom, že my jsme si nedali pořádně 2-3 kloudní přihrávky po sobě a i šance, které se mohly zrodit, tak jsme pokazili zbytečně finální přihrávkou. Samozřejmě za vítězství jsem rád i za udrženou nulu, protože to se taky počítá a je to důležitý pro psychiku toho manšaftu, ale dneska jsme těch branek mohli dát víc a to je trošku škoda. Ale samozřejmě 3 body jsou dobrý a 3-0 výsledek taky.